Tak Jan Tomáš Zika, jako bych chtěl potvrdit mé povídání o tom, že bazén hračí si udělal osobák o 10 vteřin, 9.18, 72. Tak a teď budu zvědavý na to, zda Kačer zopakuje 15-stovku, takže rychle rozjede a pak bude čekat, kdy ho předjede slabo. Pokud ty 4/10 míjí udržet na všechny stovky, tak to by vyhrálo 2 vteřiny. Pardon, 3. Tady někdo nechce věřit tomu, že já nemám s akvabelama nic společného.
už mám zase další drahnu. A křípec. Osm, 36, 91. Slavov, Matěj Slavov, druhý, Jakub Kačerovský, 8, 37, 23 a třetí, David Budvý. Takže, pánové, určitě budete na vyhlašování vítězů, o tom není pochyb, a vyhlašovat vítěze budeme na začátku odpoledne. Tak. Je nějakej 12.34, než dopolem poslední závodní bylo 35. Já předám píšťalku k ním ročnímu.